Haribo, tady dokumentuješ takhle, jo? No, místo Ondry. Takhle, jo? Ondra se pláká, jo? Ne, Ondra, tamhle, to je reproduktory. Zástupce. Zdravíme všechny Brňáky a návštěvníky z Brna, kteří se stali zároveň návštěvníky festivalu Hradce Játra s panem Jagannathem. Normálně se říká, že lidi by měli jít zpátky k Bohu, ale teď jde Bůh zpátky k lidem. Tady pan Jagannath na voze se nechá provést ulicemi Brna, aby jsme všichni se mohli setkat s ním osobně a nabízet mu cokoliv můžeme. Takže se přijďte dokoliv vozu a můžete dostat čerstvě obětované pokutiny, které jsou velice příznivé pro náš duchovní a materiální rozvoj, a zároveň vás všechny zveme na program plný kultury během odpoledních hodin na hlavním náměstí, kde už stojí připravená scéna, kde budeme zpívat příznivé mantry pro duchovní povznesení Brna a širokého okolí. Hare Krishna. Andrásku! Já bych byl opatrný s tím, aby obětali cokoliv. 1, 2, 1, 2, 3, 4.